O projektu Nový Háro mi řekl tady váš největší hároš, Jirka Schläger. A já jsem na to samozřejmě kejvnul, protože mně se to jako líbí jako nápad. Byť samozřejmě jde o velmi závažnou věc a důležitou věc, tak mám, mně se na tom líbí, že se to bere s nadhledem, že je to s takovým jako i humorem, protože myslím si, že už od Švejka to platí, že s úsměvem jde všechno líp a že smích skutečně léčí a pomáhá i v těch nejtěžších situacích, ještě ke všemu, když se jedná o nemocné děti, což je samozřejmě vždycky velikánská tragédie. A tohle je výborný nápad. Viděl jsem teď na rozbruslení litvinovský hokejisty, jak mají všichni na helmě takzvaného Jágra až na záda, což je teda parada. Je to myslím ještě symbolický, protože dneska zrovna Jarda Jágr má narozeniny, což by přijde docela takový symbolický spojení. Ale samozřejmě to má navodit tu myšlenku na ty paruky, které se vlastně vyrábějí pro ty nemocné děti. A jak jsem se dozvěděl, tak cena té jedné paruky je kolem 22 tisíc, což samozřejmě není málo a tím pádem každá koruna je rozhodně dobrá. Tak si myslím, že jednak se ten projekt celý zviditelní tímhletím zápasem a určitě to něčemu pomůže. Moje profese vlastně je i o parukách a o vlasech, hrál jsem v nich mnohokrát a nebýt paruky, tak jsem asi nikdy nevytvořil dnes už téměř legendární postavu Ozáka. Takže s tím mám své vlastní zkušenosti, i když tedy z úplně jiného důvodu. Takže já tomu nesmírně držím palce.